Tak vážení přátelé, auto, které si dneska ukážeme, není ani moje nejoblíbenější na světě, ani ho nepovažuji za nejlepší. Ale považuji ho, dejme tomu, za nejpoučnější. UAZ 2206 Buchanka si stojí za to představit už proto, kdybyste někdy čelili úkolu vyrobit si sami auto. A to udělat to s co nejnižšími náklady a co nejefektivněji. Pojďme se podívat blíž. Auto se začalo vyrábět v roce 1965. Je dlouhé 4,3 metru a rozvor náprav má pouze 2,3 metru. Čili třeba jako velmi malý offroad. To, že se do toho auta vejde až 10 lidí, je dáno tím, že tam ten řidič sedí stejně, jako kdybych třeba v tom Suzuki Samurai neseděl uvnitř, ale seděl vpředu na kapotě a nohy měl na nárazníku. Ve voze trambusové koncepce sedí řidič na nápravě a motor má vlastně vedle sebe. Čili opravdu stejně, jako kdybych seděl na kapotě a místo volantu bych třeba měl nějaké opratě, kterým bych tahal za tyče řízení. Taková je historická koncepce, když chci z co nejméně plechu udělat co nejvíc vnitřního prostoru. Vemte si, že to auto je dlouhé 4,3 metru. A kdybych měl tyč dlouhou 4,3 metru a vzal jí trochu úhlopříčně, tak jí dovnitř určitě dám. To u žádného dnešního auta, kde motor je před řidičem, prostě nedokážete. Čili to byla výhoda trambusové koncepce. Nevýhoda? Deformační zóna je tvořená troškou tenkého plechu a nohama řidiče. Když jste zvyklí už na nová auta, tak vám dost věcí uvnitř bude připadat velmi kuriózních. Ale pochopíte, že všechno má svoji absolutní logiku a že vlastně jinak to udělat při dané technice nešlo. Při dané koncepci, opakuju opět, auto dlouhé 4,3 metru, dostaneme do něj 4,3 metru dlouhou věc. Takže třeba si říkáte, co je to sakra tady za podivnost, tak se vám to možná podaří vytrhnout. A podívejte se, tady je nějaká nádobka. Nádobka s brzdovou kapalinou, která je ovšem v tomto případě spojková, protože tento spojkový pedál, má svoji pumpu přímo tady. A nad tou pumpou musí samozřejmě být expanska v nejvyšším místě. Říkáte si, jak je řešený pedál brzdový? Ten je řešený strašně zajímavě. Ten je přepákovaný v podstatě tady táhlem do strany. To si pak ukážeme přes přední masku. Říkáte si, co je to tady za jakousi zvláštní designovou věc? Tak milí zlatí, mladší přátelé, tohle není žádná designová věc. Takhle vypadalo a v podstatě dodnes skoro vypadá automobilové topení. Tohle není žádný klobouček, to je samotný kryt rotoru motoru ventilátoru. V tom topení přímo je radiátor, do něj tady tímhle krásným táhlem pouštíme teplou vodu a ono to velmi slušně topí už samotným náporem při jízdě, když si můžu tady ten ventilátor pustit. Tady je jakási zvláštní malinká páčka, no tou páčkou zavřu proud vzduchu touhle hadicí směřující na nohy a donutím ho jít touhle hadicí na přední sklo. To auto je naprosto krásná ukázka toho, jak prostě je auto vlastně zkonstruované. Všechno je tady pěkně vidět. Podíváme se do motoru. No vidíte, než půjdeme na ten motor, jedna věc mi padla do oka. Možná si řeknete, ježíš, proč tady od těch ostřikovačů trčí takováhle dlouhá hadička? No to jsou ty Rusové, teda fušeři, když to někdo ukopne. No protože to jinak nejde. Tahle ta nádobka těch ostřikovačů se doplňuje prostě tak, že jí celou vemu a vytáhnu, podívejte, takhle ji celou vemu a takhle ji vytáhnu a teď ji teprve můžu doplnit. To je prostě tak vymyšlený opět šetření prostorem a to, aby ty důležité věci byly chráněny před mrazem uvnitř vozidla. Takže jak jsme si říkali, přední dva cestující, řidič a jeho spolujezdec, sedí v podstatě v úrovni motoru. Tak, jako by seděli třeba na kapotě toho terénního vozu. Motor je k němu samozřejmě teda přístup zevnitř vozidla, což se může v takové ruské zimě asi docela hodit. Takhle zvedneme kryt, dokonce najdeme někde tyčku, kterou si ho podepřeme. V tu chvíli je opravdu výhoda, zejména v zimě, že se krásně zahřejete. Takhle už na jaře je to podstatně horší, za chvíli se vám na kameru začnu lesknout. Tak.
a pojďme se na něj podívat. Je to 2,7-litrový čtyřválec, který opět je krásná škola automobilové techniky a jednoduchosti. Natvrdo hnaná vrtule přímo za chladičem. Před chladičem vidíme jakýsi malý výměník, to je na servo. Ano, vůz má posilovač, pumpu posilovače hydraulickou, vypadá jak od traktoru, tady s těma krásnýma holendrama, tak tu vidíme tady. Krásná škola zapalování, dvě cívky, jenom dvě cívky, které přeci nemůžou rozlišit, kdy jakou jiskru hodí. Takže ano, v jednu chvíli hodí jiskru na prvním a čtvrtém válci a v druhou chvíli hodí jiskru na druhém a třetím válci. Prostě jednou jde jiskra na vrcholu doby pracovní a jednou jde jiskra do výfuku. Nezapálí nic, ničemu neuškodí. Takhle pracuje jednoduché zapalování na mnoha autech dodnes. Ten motor žádná historie úplná není. Řekl bych, že je tak někde na úrovni Oplu Omega B. To třeba i tady podle tohoto regulu ventilace volnoběhu. Tady je volnoběh řešený úplně jinak než třeba už u jedničkové Fabie. Tady to není o tom, že by se klapka ne úplně zavřela, tady se nám škrtící klapka zavře úplně a máme tady obtokový kanál, který jímž průchod vzduchu řídí elektromagnetický ventil. Je to v podstatě kmitoucí kvazispojitá regulace. Tyhle ty ventily bývaly často zanešené od odvětrání klikové skříně, třeba na těch Omegách, co si takhle vzpomenu. Motor jednoduchost sama, efektivní technika, čtyřbodové střikování, z 2,7 to má nějakých 115 koní a má to nějakých 186 Nm, takže a taky to točí jenom 4000 otáček, čili je to takový pomalu běžný motor s krásným měkkým chodem. Mně se na něm líbí, takhle se natáhnu, nahodím ho. Že je fakt úplně tichý. Ta mechanika toho motoru, to bych takhle označil za velice dobrou, protože neslyším žádné klepnutí z ventilového rozvodu, žádné klepnutí ze spodku. Ten motor opravdu lidově řečeno běží jako Švýcary. Je pátek a nechce se nám na zvedák. Naštěstí světlá výška toho auta, která od země k diferenciálu je 205 mm, ale v ostatních místech podvozku mnohem a mnohem víc, nám umožňuje představit si tu techniku nějak takhle. Takže tady tahle ta páka, to je prosím vás řízení. V tomhle místě je opravdu samotné řízení, šnekové řízení, jako třeba měla stará Škoda 100. Tohle je páka řízení. Tadyhle tohle to táhlo vede k těhlici levého předního kola. A tady, tahle ta tyč, spojovací tyč řízení, naprosto klasická, ty kola spolu spojuje. Takže zatáčejí spolu, samozřejmě sklon té těhlice v určité spojovací tyči řízení tvoří takzvaný lichoběžník nápravy, což potřebujeme k tomu, že my vlastně v zatáčce potřebujeme, aby nám vnitřní kolo zatáčelo víc, že jo, aby opisovalo stejnou kružnici. Ta náprava je naprosto ukázková, když chcete někomu vysvětlit, jak funguje auto. Lidi často říkají, že diferenciál je na straně proto, aby vlastně nedrhnul o koleje. To je úplná blbost. Diferenciál je na straně proto, že to tak prostě vychází. V prostředku je motor, na něj navazuje převodovka a rozdělovací převodovka je umístěná vedle a z ní výstup dopředu i výstup dozadu. Trvale poháněná je zadní náprava, přiřazuje se k ní přední, to si ukážeme, jde to při přímé jízdě i za chodu. A co chci říct, kdybyste si teda museli sami dělat auto, tak rozhodně použijte dvě tuhé nápravy a dejte je na listové péra. Výhoda takového řešení totiž je, že ta náprava je řečena slovy technika, nejenom těmi péry odpružená, ale i ustavená. Ona na nich prostě drží. Takže nepotřebujeme žádné další závěsy podélné ani nějaké příčné panhardské tyče. Žádné silem bloky, žádná pružná lůžka, seřizovací prvky, geometrie a tak dál. Prostě věci, které v náročném provozu vždycky trpí. A takovýmhle velmi jednoduchým řešením dosáhneme opravdu přijatelné funkce a řekněme akceptovatelné ovladatelnosti vozidla. Překvapivě tahle ta malá věc může tahat 2,5 tuny vlek. Jak to s ním bude stabilní, to nevím. Tady nemáme teda běžné spojovací zařízení, tady máme jakési šílené oko čep, ale samozřejmě by to mohlo mít normální kouly. A právě ta jízdní stabilita s vlekem samozřejmě bude omezená tím rozvorem, bude omezená balónovýma pneumatikama, ale fakt samotná tuhá náprava na těch listácích je podle mě řešení velice dobrý, protože kdyby to auto mělo nějaké vynuté pružiny, tak bude muset mít nějakou panhardskou tyč tam takhle.
A taková panhardská tyč vždycky je systém nějaké kružnice, to znamená, ona opisuje takhle kružnici, je chycená k nápravě a celá ta náprava pod ní vlastně chodí takhle ze strany na stranu. To znamená, třeba když se tahalo za Jeepama Grand Cherokee, to se řeklo, no to bude tahoun, páne, jo, prdlačku. To byly úplně nejhorší auta na tahání, protože jak byly měkký, tak ta náprava tam strašně chodila ze strany na stranu a právě si rozvandrovávaly vlek. Čili opravdu, když si sami musíte vyrobit auto, tak fakt tím, že prostě vemete dvě tuhý nápravy a plácnete je na čtyři listový péra bez jakýchkoliv pružných prvků dalších, tak uděláte věc, která funguje akceptovatelně. My si to auto podrobně představíme v testu světa motorů, ale už nakousnu spotřebu, která vás určitě velice zajímá, tak je to asi 14 litrů na 100 km, poměrně dost. Je to limitováno a dáno tím, že když offroady s podobně klasickou konfigurací hnacího řetězce mají takhle přední nápravu, tak mívají vždycky nějaké buď to samočinné, nebo aspoň trvalé odemykatelné či zamykatelné přední náboje, takzvané volnoběžné náboje. To znamená, že když tu přední nápravu nepoháním, tak ji taky můžu odpojit a zastavím jak tu nápravu, tak její diferenciál, tak kardan. U vás nic takového neumí, ten má tady prostě náboj natvrdo, takže ta přední náprava se točí neustále, byť na silnici ji nepoháním. Nasedání do trambusové budky, jak se tam nasoukat, že jo? Strašně by to tady chtělo madlo. Na druhé straně je, ale tak hold není, tak se třeba chytnu volantu, nejdřív levou nohou a pravou pak rovnou pod ten volant, takhle. A samozřejmě ergonomicky to má svý chyby obrovský, třeba že k tomu, abych ovládal spojku, tak nemůžu mít nohu na zemi, musím zvednout nohu. Takže ti z nás, kdo už mají trochu bříško a samozřejmě tlačím to nohy dolů, tak pak mají problém, když potřebují rychle zastavit, protože zvedněte obě nohy, zvlášť když jedete z kopce, že jo. Takže prostě brzdit včas, no pojďme se projet, je to fakt zajímavost. Tak přátelé, jedeme buchankou, hleďte. Není to nic hroznýho. Naopak mně se třeba líbí ty absolutně nulové slepé vzdálenosti, jak z toho nádherně vidíte. Samozřejmě řidič, ten je tady jakýsi služebník té věci, jo? Prostě opravdu to auto pochází z dob, kdy vlastně bylo nutné s co nejnižší investicí udělat co největší přepravní kapacitu. Takže prostě ten řidič je tady fakt namáčknutý v rohu a opravdu se na něj moc nemyslelo, o tom už jsme mluvili. Ale celkově mně to auto nepřijde nic strašného a jede se mi s ním v podstatě hezky. Ano, má svoje. Typicky, nedořadí člověk jedničku, jo. Teď zrovna jako na schvál jde krásně, jo, ale před chvílí se kolega na dvoře nemohl rozjet, protože se mu zdálo, že tam dal jedničku takhle, pustím spojku a ona tam není. Takhle pěkně povyskočila. Jo, spíš než dávat tam neutrál, zkoušet to znovu, tak platí větší sílu, protože já bych řekl, že ty odpory možná nejsou v převodovce, ale že jsou v těch táhlech a kloubech, který do té převodovky vedou, protože si řekne, no to bude super, to je jako v offroadu, páka přímo na převodovce, ne, tak teď ta jednička zrovna nejde. Páka jako v offroadu přímo na převodovce, vůbec to tak není, tady ta převodovka je samozřejmě daleko za náma, jo, a vedou k ní poměrně dlouhý táhla. Tu jsme si ukazovali ze spodu, to je v podstatě v prostředku auta. No, jinak ten motor překvapivě krásně tahá od spodu, je dobrý tomu pomoct při podřazování mezi plynem, ale opět nutné to není, má to synchronizaci takovou pravěkou velmi jednoduchou, takže kdo neumí přesný meziplyn, tak lepší než to šlapat nějakým blbým je trošku díl na to přitlačit a ono to tam vlítne. Co se týče řazení nahoru, tak tady tu spojku dvakrát nešlapu ani já, protože by se to fakt špatně trefovalo. Tam jde o to, že ta převodovka má relativně velký odpory a ty hřídele se dost rychle dotáčejí. Takže nestačí jako dvakrát pustit spojku do dotáčející se motoru, ale musel by člověk dát ještě takovej malej předplyn jako v Liazu. A to už jsme za ty léta úplně dokonale zapomněli. Čili tady tu spojku nahoru obvykle dvakrát nešlapu ani já a řadit mi jde hezky. To není nic hroznýho. Co se týče jízdy v tom autě, to je hezký. Když tady nabereme za chvíli nějakou rychlost, tak jestli jste někdy viděli takový třeba ten starý americký film, kde jede pán s paní v autě a po cestě si povídají.
A pán celou dobu dělá takhle. Za nima ta krajina, ulice je nějak promítaná na ten projektor, že v těch starých filmech. A pán celou dobu dělá tím volantem takhle. Člověk si říká, no ono se to totiž fakt takhle dělávalo, dokud ty auta měly ty dvě tuhý nápravy listový pér, protože já jsem mluvil o nějaké stabilitě. Ano, ta je vzhledem k tomu, jak je to jednoduše vyrobené, je akceptovatelná. Jenže ono listové péro docela dost a hezky tlumí na, pruží nahoru dolů. To je ta jeho hlavní funkce. Ale bohužel taky docela dost do strany. Takže když pak jedete rychleji, to si ukážeme za chvíli, tak to auto samozřejmě furt trochu ohoníte. No, co se týče terénních funkcí, tak tady máme nějaký dvě páky a my v podstatě jedeme stále na zadek a předek můžeme zapojit opravdu jenom, když to klouže. Tam je normální zubová spojka, není tam žádný mezináprahový diferenciál, čili to není to Toyota Land Cruiser, je to spíš Nissan Patrol, kde se ten předek řadí pouze na tvrdo a pouze, když to klouže. No a pak je tam samozřejmě redukční převodovka a to už si ukážeme za chvíli. Jinak ten motor v podstatě je na to dimenzovaný opravdu velice pěkně a samozřejmě dynamika toho auta je tak na úrovni Škody 105, ale nějaká schopnost vyjíždět kopce, nespomalovat v kopcích, je tam velmi, bych řekl, akceptovatelná a v podstatě normální. Až opravdu vzhledem k tomu, jak je to šílená historie, tak se divím, jak se v tom úplně normálně jede. Například vůbec žádná hlučnost převodu, úplně krásně tichý převody, vůbec není tady problém. Tak tady ty dvě páky. Říkali jsme si, že přední nápravu smíme přiřadit jenom, když to klouže. Nemůže být na asfaltu, protože by se to takzvaně hrbilo. Řadí se touhletou pákou, která je víc nahoře a mohl bych ji zařadit i za jízdy. Dokonce je to možná lepší, protože ono mi to teď nepůjde. Je to jednoduchý. Postavili se na sebe zuby a ty kola se vůči sobě potřebují trochu pootočit. Takže bývá efektivní jako pohnout autem a rub už tam je. Jo? Ne, lidi zkoušejí v téhleté chudince, buchance i kolegové. Novináři, kteří teď budou mít na několik turnusů k dispozici, tak to zkouší silou, větší silou, říkají, je to Rus. Žádná síla, inteligence, když jsou prostě zuby na sobě proti sobě, tak potřebuju těma nápravama proti sobě trochu pootočit. Čili prosím, kolegové, když vám tam nejde čtyřkolka, kousíček popojet, pojede tam, zařadilo by dítě, žena, bez jakékoliv velké síly. S redukčním převodem je to velmi podobný, ale ten naopak v žádném případě neřadit za jízdy. To je prostě druhá převodovka, která nemá žádnou synchronizaci a tu bychom mohli opravdu roztrhnout. Takže redukce se řadí na neutrál, ještě k tomu se šlápnu ideálně spojku. Ta redukce sama má tu rychlost standardní, pak má neutrál a pak má tu redukci. Takže takhle dám neutrál. V tuhle chvíli je zajímavost, že kdybych takhle dal jedničku a pustil spojku, tak nic, vidíte, protože na hlavní převodovce mám sice kvalt, ale v redukční mám neutrál. No a zařadím redukci. Tak. A je tam. A teď je zajímavá věc, ona je tam je, ale není. Zase to lidi budou řešit větší silou, ne. Řešte to úplně stejně, jako kdyby vám v autě nešla zařadit jednička. To znamená, zase zařadím nějaký převod, nechám to trochu na ten neutrál protočit, protože se opět mi postavili na sebe zuby. Tak, nechal jsem to protočit a teď tam je. Jo? Žádná síla, kolegové, inteligence. Já teda mám z toho úplně osypky, když slyším, že novináři čeští motorističtí budou jezdit buchankou. Tak? A máme krásně redukci, která nám to krátila zhruba na polovinu a i čtyřkolku. Ale jak říkám, nesmíme s tím na asfalt, mohli bychom jezdit jenom tam, kde to klouže. Na klimatizaci zapomeňte, ta by se musela dodělat jako úplně u specialisty, ale máme tady takovou skvělou páku, kterou se otevře vpředu ta záklopka a proudí na kolena krásný náporový vzduch. Pak tam kdy máme špičkový tyhle ty trojúhelníkový větrací okýnka, jako mývaly starší auta. Má to jednu nevýhodu. Jakmile je začnete používat, otevřete, tak ucítíte benzín. Protože buchanka má nádrže na obou stranách a ty nádrže nemají zrovna těsný ty uzávěry. Takže úplně normálně ten benzín prostě trochu prolíná kolem těch uzávěrů a proto jakmile otevřete okna v buchance, tak cítíte benzín. Není to z motoru, sám motor to má vyřešený dobře, ten má normálně dokonce odvětrání přes aktivní uhlí. Jo, tak.
No a bohužel jsme samozřejmě chytli ten nejsilnější provoz, ale jinak teď je typicky ta situace, kdy se nedořadila jednička, jo. Teď se to stalo i mně, jak jsem spěchal. To je tak ale jediný, co mi opravdu přijde, že se tady děje a dít by se to nemuselo. Zkušení borci z Automaxu Radíkovice, to jsou ty, co sem ty buchanky vozí a tady je homologují, dělají na nich nějaký nezbytný úpravy, včetně třeba denního svícení, aby se to tady dalo prodávat, tak ti říkají, že během 10 000 km se to velice zlepší, to řazení. No, veliký skok mezi dvojkou a trojkou, taky trochu omezující věc, ale tím se dostávám k poměrně zajímavé věci, co mě překvapila. Čekal jsem, že jakmile člověk vyjede mimo město, tak budou otáčky strašně vysoko a bude to strašný řev. Ale představte si, že vůbec ne. Tím, že to má redukci, tak nemusí být nikterak dlouhá, nikterak krátká ta základní převodová řada. Takže prostě buchanka má všechny převody od trojky nahoru, to znamená trojku, čtyřku, pětku. Má poměrně dlouhé. Pětku už bych řekl, že má dlouhou vyloženě. Otáčkoměr vy nevidíte, je tady takhle malinký u mého levého kolene, ale při 110, což je takové jako fakt ideální cestovní tempo, úplně v klidu, tak buchanka točí nějakých 2650 otáček. Čili opravdu úplně v pohodě, žádný přetočený Suzuki Samurai, ukvílený, prostě se s tím jede normálně i po dálnici velmi hezky. No a takovýhle, když se dá plný plyn, tak to má takovýhle pěkný, plumený, bručivý zvuk. A v podstatě ta tříválcová Fabie vpředu nám o moc neujela. Už máme na trojku 80 okamžitě. Jako praktické využití pro to auto moc nevidím v Čechách, k čemu taková věc, ale je to krásný způsob, jak si koupit nového veterána. Ono se to opravdu řídí jako staré auto, přitom vlastně velmi slušně. A tak si myslím, že za těch 400 tisíc je to možná třeba i lepší nápad než motorka, když nevíte, co roupama. A tím bych to asi uzavřel.